Dobrý den, dovolte mi vás tady přivítat na tiskové konferenci po zápase s FK Příbram. Vítám zde trenéra domácích, pana Miloslava Broška. Dobrý večer. Poprosím vás o úvodní hodnocení zápasu a potom přejdeme k dotazu od novinářů. No tak teď po zápasu jsme hodně v emocích, protože to bylo nesmírně těžké utkání. A byl to zápas na 3 body. Jo, nechci to zlehčovat, ale teď po zápase prostě z nás padla velká tíha odpovědnosti z toho prvního utkání a věděli jsme, že Příbram prostě přijede velmi kvalitně připravená. Hned od začátku prvních 10 minutách nás zatlačili do defenzivy dlouhými míči, protože měli jsme i novinky samozřejmě v sestavě, v té stoperské dvojici, jak si to potřebovalo sednout, takže 10 minut jsme byli, řekl bych, bez míče a pak jsme tam měli 3 minutovku, kdy jsme se dostali do hry a začali jsme a byli jsme to tím my, co chceme být, to znamená nebezpečný v kombinaci a dostali jsme se na míč. Přesto dneska boj o střed pole jsme často prohrávali a soupeř neustále hrozil, takže narazili jsme prostě na kvalitního soupeře a ve stavu, v kterém jsme dneska byli, jsem se strašně rád, že jsme to utkání zvládli a pravdou je, že když ještě než zhodnotíme zbytek toho utkání, tak že na podzim bychom možná takový utkání zremizovali nebo dokonce prohráli, ale jak jsem říkal, naše mentální síla je velká, prostě chtěli jsme to dotáhnout až do konce. No a druhý poločas se to změnilo vlastně v obléhání našeho vápna, kde my jsme dobře bránili, ale měli jsme problém, že nahoře jsme nepodrželi balón, soupeř se do nás dostával znova těmi dlouhými míči tlakem na naší obranu, ale musím teda pochválit hráče, že jednak si šli za tím vítězstvím jednoznačně, i když dneska to utkání nebylo o žádné kráse nebo o nějaký velký herní kvalitě, ale o mentální připravenosti, o síle a chtěl bych vyzdvihnout nováčky v sestavě, hlavně Pejšu, který to zvládnul velmi dobře, byl to jeho debut ve FNL. Srubek měl problémy zdravotní, tak jsem rád, že to dohrál a tak dále. Takže to vítězství je strašně cenné, i když samozřejmě se chceme prezentovat daleko aktivnějším fotbalem po větší část utkání, což dneska nebylo. Ale jak říkám, je to prostě výborný vstup pro nás bodově a já jsem za to strašně rád, kdyby mi to někdo řekl před zápasem, tak to takhle budu brát. Samozřejmě vyhodnotíme si situaci k tomu, aby jsme příští týden znova prostě načerpali sílu a byli lepší i herně, protože to se od nás očekává a to i my sami od nás chceme. Děkuji za hodnocení. Přesně tak, do soupeře jsme do mnoha šancí nepustili, tuším, že tam byly 2 náznaky a jedna ta velká v tom prodloužení, kdy jeden z našich hráčů tam spadl, nevím, jestli byl stažen, nebo jestli tam zakopl, nebo jak to bylo, otevřel se tam prostor, myslím, že to byl právě Pejša a brankář potom tam vyplul sám, takže tam stálo při nás samozřejmě štěstí, ale byla to jedna z mála šancí, v ostatních situacích si výborně obrana počínala s těmi kontry soupeře a potom s tím tlakem do vápna. Ale musím říct, že ten zápas se mohl zlomit ještě v prvním poločase při té naší 5 šanci nebo 2x3 šance to byla. Se na to potřebu podívat na video, protože tam jsme neprostřelili val někde na malém vápně nebo dokonce ještě v něm, kde vlastně jsme mohli jít do 2-0 a měli bychom komfortnější situaci směrem k druhému poločasu. Ale to se nestalo a museli jsme bojovat a tvrdě bojovat až do konce o výsledek. Před zápasem bylo složitější namotivovat tým právě na Příbram, vzhledem k tomu třeba losu World Cupu nebyla hlavním tématem v kabině Pražská Sparta? Tak snažili jsme se to maximálně oddělit. Za prvé, my nemůžeme dneska žít Spartou, to je až za měsíc. Ale samozřejmě tak je to pro nás svátek, neříkám, že ne, ale jednoznačně jsme hráčům řekli, že se musí nachystat na tohle utkání a do té doby, než budeme hrát ze Spartou, ještě uplyne spousta času, takže myslím si, že hráči byli připraveni pod téhleté stránce dobře a necítil jsem, že by to rezonovalo příliš tou kabinou nebo nezdravě před zápasem. A jak vy třeba okomentujete krátce ten los?
No, tak je to úžasné hrát prostě proti nejlepším v republice. Sparta přijede sem, bude to domácí náš zápas, myslím si, že tím bude žít celý region. A já už samozřejmě to v hlavě mám, stejně jako následující zápasy se soupeřema, ale hlavně proto, že chci, aby jsme tady předvedli takový výkon, aby jsme se nemuseli stydět, protože samozřejmě my narazíme se Spartou na obrovskou kvalitu, to bude jako do zdi prostě v tempu a bude to s takovým soupeřem se prostě nepotkáte. No a teď se musíme na to připravit tak a já věřím, že hráči prostě do nich je ta energie a taková ta elektřina toho elektrizující atmosféra toho utkání do nich bude puštěna a že předvedou výkon nad hranicí svých možností, aby jsme byli Spartě aspoň neřekl bych konkurentem nebo zdatným soupeřem, ale aby jsme prostě to utkání sehráli odpovídající tomu, že předpokládám, že bude vyprodáno. Ale tím bych to uzavřel a počkal bych až na ten zápas teď už. Když se pochválil nováčky v sestavě, tak zamotali vám trošku hlavu? To jsem úplně vzal Rataj a Pešo. No tak Rataj, u Tomáše Rataje, sami víte, že konec soutěže nebo konec podzimu ho zastihl ve výborné formě. Bohužel prostě neodtrénoval toho mnoho v přípravě, takže ještě je tam, řekl bych, deficit v takové té připravenosti, ale Tomáš je výborný hráč a já věřím, že pokud dotrénuje a bude, tak bude rozdílový v téhle té soutěži jednoznačně. Měl jste ten nejbližší program, Viktor Kadiškov sice připolel na tabulku, by možná rozdělo nějaké pocení, ale 5 nových hráčů vlastně s ligovými zkušenostmi přes zimu, takže... Myslíte Viktorka? Naopak, Viktorka je jméno, má velmi silný kádr zkušených hráčů a ta druhá liga, tam nemůže to vůbec nikoho podcenit, naopak, tam prostě jako první prohraje s posledním a naopak prostě tam vůbec ta druhá liga, každý zápas bude obrovský boj, což jsme viděli dneska. Možná ještě k tomu dnešku, k tomu závěru, tak nespomněl jste si na některé třeba podzimní zápasy, kdy se ztratili Máte pravdu, že z týmu cítím daleko větší odhodlání a sílu a prostě takovou mentální připravenost a to jsem i řekl, mám opravdu ten pocit, že jsme silnější a dneska si myslím, že přestože se nám nedařilo být aktivní, udržet nahoře balón a soupeř nás dostával druhý poločas pod tlak a hráli jsme na výsledek, tak se nedostával vůbec do šancí až prostě na sérii těch standardních situací, které tam byly a vyústil teda v tu jednu šanci, která na konci naštěstí, jak říkám, neskončila gólem a za to jsme moc rádi. Pokud nejsou další dotazy, tak děkuji za tiskovou konferenci. Díky, hezký víkend.